Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Frajer a já vás vítám u dalšího videjka, tentokrát je v sobotu. Jak jistě někteří z vás víte, tak máte určitě týden volna. No a myslím si, že je na čase si ho trošičku užít s novým videem a nastartovat si to s takovou tou pozitivní náladou. Každopádně vám děkuji moc za vaši podporu, lidi jste neskutečně skvělí. No a hádejte co, dneska se spolu podíváme na naše komentáře, respektive na vaše komentáře k mému videu. A myslím si, že by to mohla být celkem sranda. Každopádně nebudeme to dále obkecávat. Dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. Pojedeme komentáře tak, jak jsou prostě aktuální. Ty moje automaticky prostě budeme vynechávat. A podíváme se na posledních pár komentářů, které jste vy napsali. Takže předem vás upozorňuji, že pokud jste napsali nějaké komentáře, které nejsou úplně vhodné, tak bohužel je uvidí každý a myslím si, že bývá mi tak změním kanál, případně video celé jako takové. Každopádně jdeme na to. Tak jako první tady máme Normal Guy s komentářem jenom zrychlený video a bylo to na můj Nightcore od Fizzyho vesmírné UFO. Já upřímně, když mi začaly chodit komentáře tohle typu poprvé, tak jsem si jako řekl what? Jo? A nějak jsem to neřešil, ale teď mám celkem velkou potřebu se k tomu vyjádřit, aby to některým z vás už konečně do budoucna došlo. Nightcore má být zrychlený. Jestli nevíš, co je to Nightcore, tak prosím opust tento kanál a už se sem prosím nevracej. Já tady nechci takovéhle typy lidí, jako seš ty. Buď to si nejdříve zjistit, co to je, a pak piš komentáře, anebo prostě nic radši nepiš a zmizni. OK. Nemůžu se tak ničit do prdě, co to nejde. Tak, další komentáře jsou moje další. Soda Nightcore. This Nightcore was great, hope you like my Nightcore too. Tak se mě těší. Ano, jasné, strom důvěry, ten je v celku už jakože, já bych řekl, že to je můj asi nejvěrnější fanoušek, bych řekl. Nebo patří mezi top 3 moje nejvěrnější fanoušky. Absolutně nemám tušení, kdo to je, ale vím, že toto byl můj třetí odběratel, to si pamatuju. Prvním odběratelem oficiálním byl Randy. Druhým byl můj druhý kamarád, kterého tady nechci ale jmenovat. A třetí vím, že byl strom důvěry. Já si do dneška pamatuju své první tři odběratele, kteří se pak drželi nějak 3-4 dny. A pak to začalo. 5-10 a už mi to začalo růst. Ale on patří mezi tu trojku a jako shoutout a velice si to vážím, děkuji moc. Takže samozřejmě se mi to líbí, nějaké ty emoji posílá, jo, srdíčka. On je takový, že fakt jako strom důvěry. Tomuhle člověku můžu prostě důvěřovat. Krýdečku. Tetrin, zdravím, ohodnotíš můj kanál. Jasné, tenhle ten člověk prostě dodržel to, co já vždycky říkám, pokud chcete být v hodnocení kanálu, pište pod poslední díly, protože na ty předchozí už se pak do výběru nedívám. Takže vždycky automaticky prosím mi pište pod ty poslední. Typek to pochopil, takže dostal srdíčko. Jdeme dál, nechápu ty odběratele. Jo, k těm odběratelům dejte odběr, vážení. Opravdu neurve vám tu ruce a je to zdarma. No není to super v dnešní krizi? No. Samozřejmě. Tady toto nechávám čistě na vás, pokud chcete dát odběr, dejte, pokud nemusíte, nemusíte. Když už se na to podívám jenom tak zlehka, podíváme se na to na konci potom videa, určitě. Jasné, jedno stále nechápu, proč takový lidi mají řidičák. Jo, to bylo k tomu, jak tam někteří, jo, prostě jako, nechápu, jak tenhle člověk nemůže mít srdíčko. Je to fakt, prostě ti lidé, někteří by neměli vlastnit řidičský průkaz, protože pokud to některým ještě nedošlo, tak vy, když si děláte řidičský průkaz, tak je to jako kdybyste si dělali zbrojařský průkaz. Prostě zbrojní, obyčejný, protože to auto, to se nezdá, dokáže to zabít lidi. Je to prostě zbraň. Mějte to na vědomí, pro boha. Jako někteří, co v tom videu jako předváděli to, já to ještě teďka vidím některé ty křižovatky. No, jako je to tak, no. Senek, ty odpovědi, doslova frajer, no tak ten frajer ne, to jako, tady se není o čem řešit, prostě jako frajer, chápeš? Prostě frajer, jako doslova frajer. Tak frajer, jo. Tak
taková lepší GTA 5, jasné. Ohledně GTA 6, očekávám o toho hodně, takže doufám Rockstar, že mě nesklamete. Tak o toho hodně očekávám. Když si to prostě na tomhle stolním počítači asi nezahraju, ale očekávám o toho hodně. Se moc těším, zřejmě si ho koupím, jasné, to je ještě ke GTAčku. Konečně, ale budu doufat, že nedopadne jak Bully 2. No, taky doufám, ale... Buďme k sobě upřímní, furt to bude lepší jak trilogie nová, jako... To, na tom se zhodneme asi všichni, že ta nová trilogie nedopadla úplně dobře. Konečně někdo otevřeně promluvil, máš můj respekt. To je jedna z věcí, která většině lidí na mém kanále hodně vadila a já jsem nechápal proč. Jako člověk, co má masku, bych se mohl přetvařovat prostě a říct si, stejně nikdy nezjistíte, kdo jsem, takže já si tady můžu říkat, co chci. Na jednu stranu chci prostě, i když mám tu masku, ta maska je prostě můj charakter na YouTube, je to moje postava, která zde vystupuje a která prostě tvoří obsah, i když není úplně nejlepší, uznávám, tak ale se snažím prostě mluvit otevřeně. Já prostě fakt chci mluvit otevřeně. Tak jako bych tu masku neměl, jako bych, protože vás potom potkat na ulici, stejně bychom si to řekli znova. Já to nemůžu říct jenom tady na video, abych měl content. Ne. Já vám to chci říct tak, jak to fakt cítím, vidím prostě. A já vlastně vezmu to svoji myšlenku a vložím vám video videa, jak kdyby do archivu. A můžete si to kdykoliv znovu poslechnout, zhlednout. Mluvím prostě upřímně rád. Radši budu mluvit upřímně, než hlát někomu do očí. Že to jenom takhle k tomu. Cením, že si tohle video natočil. Super video. Ano, většina lidí si to cení a já si myslím, že by to tak prostě mělo být. Hodnocení kanálu tady máme ještě. Takže tady došlo k menšímu omylu, takže člověk by se dalo říct, že byl zhodnocen dvakrát. Což je proti mým pravidlům, ale prostě stalo se. Já si ty lidi nemůžu všechny prostě... No. Stalo se. No comment. Mohu prosím do dalšího dílu, jasné. No škoda, měl jsem tu masku rád, ale odběr neruším, jsem zvědavý, kam to posuneš dál. Samozřejmě, ta maska mě taky hodně štve, protože když jsem měl předešlou masku, tak šlo to na těch videích slyšet mnohem lépe. A můžu vám říct, že až na to přijde, tak asi fakt jednoho dne, až nebudu muset mít tolik práce před sebou, tak si sednu, pošťourám si trošku se zvukem, protože věřím, že z toho mikrofonu dokážu vyždímat více a dokážu ty kvality videí celkově vylepšit, takže já předpokládám, že to bude v pohodě. Jo, ale musím prostě, je to čas a časem se všechno vylepšuje. Dejte mi čas a já vám dám dobrou kvalitu. Každopádně cením si. Cením si tohoto komentáře, děkuji moc. Ano, tady vesměs jsou poděkování prostě. Takže tak, ano, tam jsem měl tu dovolenou, ale to nebyla dovolená, kterou byste si přáli vy, to byla spíš taková nemocenská, jako, ale... nebylo to to, co si myslíte, nebyl jsem na testech nic, prostě akorát mi fakt nebylo dobře a testy jsem měl negativní, takže v klídečku, ano, nebudeme to tady úplně rozebírat. Prostě takové ty klasické nachlazení, které v zimě prostě bývají, akorát se mnou to seklo trošku více. No a poté, když jsem byl nemocný, se mi nechtěli ani dělat videa, konec konců, prostě vám se nechce tvořit obsah, když se cítíte jako tak mimo. Takže jsem si dal trošičku delší volno, ale zase stalo to za to, neříkám, že ne. Tu náladu už mám opět zase zpátky a to je samozřejmě velice příjemné. Tak, tady máme ještě nějaké to vyjádření a podobně. Já si myslím, že tady ty komentáře bych možná i mohl trošičku přeskakovat, protože to je tak nějak jako, že je asi klasika, že ti lidé mi ještě poděkují, což je samozřejmě velice super. Ano, bohužel. Paní Maciuchová, komentáře asi budu taky přeskakovat, ale jsou tam vesměs milé komentáře. Co tam byly špatné komentáře, nebo které se tam nehodily, jsem prostě mazal jako sorry, ale musel jsem. Jasně, další hodnocení. Totální bas. Nice bro, ty tady ty mimozemštění a toto, jako super, PUBG zdarma, že jo, fuck yeah, díky za info, jo, prostě nice. Je to nice, je to super se na to dívat, jako některé komentáře jsou samozřejmě opravdu velice super, jako je fakt super se na to dívat. Nicméně, co asi zajímá každého z vás, jsou tyto komentáře, které jdou ke kontrole.
A my se dneska podíváme, jestli od Arzena to projde. Nazdárek, napadlo mě, když už děláš takovou sérii hodnotím vaše kanály, tak bych měl zájem, kolikátého bude další díl. S pozdravem Arzen. Fér, jak máš tam odběr a like, jsi fajn a určitě to někam. Já prostě nechápu, proč to... Jasné, schválit. A proč to jako nejde? Ono to nejde jakože potvrdit? Haló? Aha, tak teď už tady prostě tu není. Dobře, tak. Aspoň ten jeden teda, no. Každopádně děkuji moc, nevím proč tě to dalo ke kontrole. Byl tam teda jenom ten jeden dotyčný, nevím proč tě to nepustilo, ale ten jeden jsem ti teda schválil, druhý mi nešel, teď už tady pro jistotu zmizel úplně, takže se omlouvám, vůbec jsem si toho nevšiml, já to totiž nemám úplně pořád čas kontrolovat. Nicméně teda jako tohle mě celkem dostalo. No. Každopádně cením si moc tvého komentáře a je mi ctí, že můžeš být součástí této super komunity. Děkuji moc. Tak, a my se teďka podíváme na analýzy. A publikum. Lidi. Prosím vás. Skoro 80% mě neodebírá. Byli byste tak prosím laskaví a dali mi oči. Ne, tak samozřejmě já mám v plánu tu tvorbu zlepšit, mám to zcela v plánu, jenom prostě potřebuju čas, nemám ještě udělané studio, tak abych si představoval, že by to bylo super, ale postupem času, až vyřeším ten zvuk skrz masku a mikrofon, tak zvuk je základ každého videa. Co se týče obrazu, budu se snažit ještě i trošičku to prostředí nějak vylepšit a jakmile vyřeším obraz a zvuk na špičkovou úroveň, tak se přesuneme do úrovně střihu, kdy začnu dávat více efektů, více memíček a takové a postupem času to vystřelíme nahoru. Pevně věřím, že to tam dotáhneme, ale do té doby prostě se musím spokojit s 80% neodběrat. Ne, samozřejmě vážím si vás velice, takže děkuji za 21,7%, kteří mě odběrat. To se tak blbě strašně říká, dámy a pánové, ale... Ne, nebudu to přehánět samozřejmě, ale bylo by fajn ten odběr dát, jenom i zdarma je krize a zdarma věci jsou celkem v pohodě. Je to dokonce lepší sleva jak v Polsku, ne? Tak a tohle byly vaše komentáře, které směřovaly k mým videím, já doufám, že jste si je užili, že některým z vás dokonce svitlo, že by fakt měli uvažovat nad tím, co někdy píšou. Ale jak říkám, každého je to názor a každý prostě své názory chceme veřejně obhájit. Ale odsaď pocaď. Každopádně lidi, my se uvidíme u dalšího videa, které bude podle rozvrhu už v pondělí. No a já se na to video těším už celkem teď. Přemýšlím, že bychom mohli zareagovat na nějakého toho tvůrce, který všem leze na nervy. Takže mi dolů do komentářů schválně napište, kdo by to tak mohl být. No a to jméno, které se bude nejvíce opakovat, samozřejmě automaticky vyhrává. Takže my se uvidíme v pondělí u reakce. Na někoho, koho si sami zvolíte. Každopádně to je dnes už ode mě vše. Přeji hezký víkend, vážení, a hlavně ve zdraví. Čus.